Takže čau bus. Čus bus. Já jsem Piky, nahrávám tady z Kobry, už nebudou trapný komentáře jako vždycky, teďka už budou hezky mluvený videa. Jako vždy, já už jsem tady nahrával záskok za Snitku, jenže se mi tak trošku nepovedlo nahrávání s mikrákem, takže docela dobrý for, tak jsem to tady teďka přenasoval, už by to snad mělo jít. Doufám teda, že to půjde. A tak. Dobře, já neumím řídit sanitku, já už ti to někdo říkal? Jo, vlastně jsem to říkal v minulý hře, jenže to jsi mě neslyšel. Tak, dojedu to určitě, už to mám vyzkoušený. Zbyde mi takových 28 vteřin nebo 25 až 30, pokud pojedu jako předtím. Pokud ne, tak mi zbyde víc nebo míň. Skončil jsem s jedním poškozením, s 1% poškození. Jak schválně z kolika skončím teďka? A na kolika časovém limitu? Tak 2. A časový limit nebude moc dobrý. Budu mít pár vteřin, abych to dojel. 40% já mám minutu? Předtím jsem měl 60% a měl jsem minutu. Tak to bude Wofous. To bude hrůza. Stihnu to, v pohodě, ale jenom pokud nenabourám. Když nabourám, budu to muset opakovat. A strávit a dělat to 5krát, což je můj maximální limit, tak to fakt nechci. No, mám 40 vteřin, to není sranda. Já to chci dojet, já chci. Prosím, já už vidím cíl. Já to nedojedu. Jeď. To dám, jeď. Jestli bude mikrofon někdy slabší, tak se omlouvám, padá mi to dolů na krk. Tak. Jo, dobrý, v pohodě, zvládl jsem to. Se 14 vteřinama. Nádhera úplně, tak. Tak ještě budu nahrávat z Battlefieldu a takhle ze všeho. Tak. Snad se líbilo, já vám děkuji za sledování, lajkujte a odbírejte a čus bus autobus, hlásí se vám Piky.